Ten důvod, proč se tady scházíme, je samozřejmě jasný. Je to nejenom proto, že dneska je Den lidských práv, ale protože dneska je ten den, kdy Liu Xiaobo, čínský disident v Oslu, neobdržel teda technicky za to Nobelovu cenu míru. Neobdržel ji, protože, jak známo, je ve vězení na 11 let. Ta ceremonie se nicméně uskutečnila. Čína vyvinula poměrně velkou snahu tomu, aby tam nikdo nemohl. To znamená, jeho žena je zhruba od toho jeho odsouzení v domácím vězení. Asi dalších 120 lidí, pokud vím, se povedlo nějakým způsobem zbrzdit od toho, aby vůbec nikam nemohli chodit, nebo aby nemohli vycestovat na tu ceremonii. To znamená, že na ceremonii byla prázdná židle, nicméně se odehrála. Důležitá věc je taky, že ta nominace, která docela překvapivě se povedla, měla důležitou podporu z České republiky i ze Slovenska. Podpořilo ji asi 40 českých zákonodárců, 51 slovenských. Dopis napsal Václav Havel, další osobnosti, takže ta role Čech, České republiky a dalších v takové té pověsti toho tradičního troublemakera, který se nějakým způsobem bere za lidský práva, byla tímto potvrzena, což je, myslím, věc, na kterou všichni můžeme být pyšní.